Dámy a pánové, naším prvním hostem je moje milá kolegyně Monika Absolonová. Monika Absolonová, zpěvačka, herečka, ostatně zpíváme ve stejném divadle, ve studiu 2, ale vy jste teď čerstvě po premiéře, na rozdíl od jiných, Funny Girl, kterou vy ale umíte dobře, protože už je to od vás po třetí. Takže já předpokládám, že tentokrát už je to vybroušený. Krásný večer, Honzo. Já jsem se na vás zaprvé... Hezky, začala pozdravem, no, jako aha. Já jsem se na vás zaprvé strašně těšila. Za druhý váš výkon, Šíleně smutný princezně, je úžasný. Těší mě, jsme byli... že jste přišla plná objektivity, a... ano. Pochopitelně, mám dobrý vkus. Ano. Ne, fakt jste byli jako s Bobem uchvatný. A teď k té Fany, ano, mám po třetí, do třetí, co mám premiéru. Je už to vycizelovaný? No, snad doufám, ano. Ale já jsem to vlastně, jako když to mám jako vzít zpětně, já jsem to hrála v Ústí nad Labem, kde ano, jsem to hrála... Za to jste dostala táli, že? Ano, dokonce jsem na to dostala cenu. A hrála jsem to ale za ten rok třeba jenom 26krát. Jenom. A pak jsem to hrála v Ostravě, kde to bylo taky moc fajn. Obojí režíroval Lumír Olšovský, ale tam jsem to hrála 5krát, protože pak jsem otěhotněla a už jsem si to nezahrála. Takže já jsem úplně šťastná. Čili tady se můžeme obávat, že přijde těhotenství? No teď asi ještě ne. A kdy asi myslíte, že jo? No, já jsem slíbila Michalovi Hrubýmu, což je producent ve Studiu 2, že určitě budu hrát díl Fany než Evitu, tu jsem hrála 3 měsíce. 3 měsíce. A právě já si pamatuju, že když jsem tady byla minule, no, tak jsem tady byla v dubnu a to už jsem byla tajně těhotná. Ta Fany má, jaksi ve své podstatě velice hezký příběh, že jo? Nebo příběh toho muzikálu je pěkný. Je krásný. No. Je to jako podle skutečné události, skutečné postavy paní Briceové, která byla opravdovou hvězdou v Americe ve 20. letech a prostě měla manžela a ona jim to úplně nevyšlo, ale tady hrajeme, že má jedno dítě, ona měla ve skutečnosti 3 a ona vlastně, protože mu se snažila jako pomáhat, tak absolutně jako zkrachovala, protože veškerý peníze, který vydělala, dávala na ty právníky a tak. Ale... No, ale tak... Tady my to tak až nehrajeme. Já vím, ale ve vašem soukromém životě byste se asi nechovala jinak, ne? Já myslím, že nechovala. Že to prostě tak je. No, ne, člověk, tak, když někoho miluje, tak prostě zachraňuje, co se dá. No a druhá věc je, vy máte malýho syna, že ano, kolik je teďko Tadeášovi? 15 měsíců. 15, prosím vás, a jak to je, když vyzkoušíte premiéru a Tadeášovi je 15 měsíců, to znamená, tomu bylo dokonce 12-13 měsíců. Zaskakuje maminka, nebo? Ano, já mám velkou výhodu, že maminka šla do důchodu, takže se jako zcela věnuje Tadeášovi. Navíc bydlíme v jednom domě. Takže ale vy jste v obě maminka i vy, mám takový ty precizní hospodyně, že? Jo, že jo, takový to uklízení úplně do chloubku, jako... Tak já jsem to jako měla implantovaný od dětství, že jo. Jako, já si myslím, že jsem jako přirozený bordelář, ale já jsem si to nemohla jako doma dovolit. Ne, to nejde, to jako... Mě taky se pokoušela třeba teta implantovat a... Ne. Tak, ale my jsme to měli tak hustý, že máma třeba čistila jako ty rybičky kartáčkem na zuby. Měli vlastní, svůj. Jako ty, co jsou v akváriu? Ano, ano. A tak přežili to? Přežili. Přežili, ne, ale... přežili všechno, nepřežili, když jsme odjeli na dovolenou a vyplo se to pení. Jo, takhle v rámci těch úsporných opatření. Potom... Ne, ono se vyplo samo. Ale co mě vždycky u vás strašně provokuje, Moniko, musím to říct, je to, že tak, když si člověk s váma povídá, jak je všechno dobrý, vypadá to, že jste jako normální žena. Tak? A pak, když začnete zpívat, tak vždycky si říkám, kde se to tam vzalo? Jako ten hlas třeba. Že jste hrozně hodnej, to já nevím. No hodnej nejsem, já jsem naštvaný, že si říkám, to snad není pravda. No ne, ale tak, a teďko to těhotenství na to nemělo nějaký dopad? No zatím mi všichni tvrdí, že to mělo jako pozitivní. Pozitivní, no, oni říkají, že... Ale mně se jako nejlíp zpívalo, když jsem byla těhotná a já si myslím, že to bylo proto, že jsem byla jako hodně veliká, že to mělo kde dunět a mamka tvrdí, že to bylo tím, že jsem nekouřila, tak máme jako takový... No tak ono oboje, ale operní divy často byly takový, aby se mohli jaksi... Kdyby to rezonovalo, tak to rezonovalo. No, ale jako žádnou péči mu nedáváte speciální? No... Na posílení hlasu? Ne, ne, ne. Na nic? Ne, tak prostě jako... ráno vstanete a máte to, jo? No. No. A chodím občas jako ještě na hodiny pořád. A křičíte doma někdy? No, já moc nekřičím. No, jak křičím jako, tak jasně, že někdy, ale není to jako jo, u vás to je v podstatě na úrovni zbraně, že? No, jo. No. Ale křičím teď divadle ve Fany, křičím.
Jo, tak o tom nepochybuji, že to vám jde dobře. Ne, ale ten hlas, jako to je tak něco jaksi silného a krásného, že si člověk říká, a proč to dostane někdo? Že jste hrozně hodný, začnu se za chvíli stydět. Ne, to nemusíte, tak vy za to nemůžete, ne? Mě úplně z toho teď upad vlas. Vy za to, no tak, a to se mně stalo taky, já jsem bez hlasu, hele, takže. To se také dojímat nebude, já jsem bez hlasu a bez vlasu a vy s hlasem a hlasama tady budete, aha, vypadl mi vlas. Ještě se to mohla zaspívat a bylo by hotovo, hele. Tady jestli je někoho místo pro dojetí, tak pro mě teda. No, ale říkám si, když takhle zpíváte, tak tam je ještě větší pak ta šance, že člověk je indisponovaný, že jo? Protože ten činoherec může chraptět to přes, ale ten, jako to se stalo Lucie Bílý, že jo? Stalo se vám to? Stalo se mi taky, že jsem prostě, že jako ty hlasivky jsou svál a někdy, když právě onemocníte a prostě to všechno jde přes ten krk, tak jako to fakt nejde. Když to jako nejde, tak to nejde a nejde to ničím jako vylepšit. A když je to vylepšit. Svál, tak je možný, že já tam mám jenom kost, ne? Ne, vy tam určitě máte svál a kdybyste jako trénoval na ten zpěv, tak si myslím, že se to jde jako... No tak v tomhle věku už se do toho nebudu pouštět. Ale... Teď už jste začal, teď jsme kolegové. Já vím, no tak kdybych chtěl váš hlas, tak je všechno prohraný, to zase nemůžu mít takovýhle jaksi iluze nebo ideály. Ale říkal jsem si, že třeba kdybych ho trénoval, že bych ho měl trošku silnější, no ale ono nejde o to silnější, ještě ten sluch, že jo? Ten je to taky vytrénovat, všechno jde vytrnout, jasně. Vy umíte noty? Ne. Ne. Tak to je jediný, co máme společný, ale... Pak už se to rozkaz... No ne, ten ale sluch... neumím noty a je to jako hrozný, když prostě jdu zpívat s nějakým orchestrem a oni začneme od tady toho taktu, tak já se úplně opotím, protože vůbec nevím, kde jsem. No to mám já. A říkám si, nechtějí mi říct jako text, tak to neřeknou, tak většinou, protože slyším, tak se jako někde navážu, ale no. Je to jako peklo. A mám také jeden speciální zážitek, já jsem zpívala ve španělském sále s nějakým kanadským dirigentem. Já vůbec nechápu, co to bylo tenkrát za akci, jak já jsem se tam dostala, nicméně to bylo jako těžký zpívání a ten kanadský dirigent byl černoušek a byl prostě jako rozkošnej, ale takový jako, že opravdu celý ten orchestr z něj byl paf a byli se skládaný z cizinců a do toho tam já. Já jsem říkala, to bude ostuda. A fakt jsem se bála. A oni ještě v angličtině, já umím jenom česky, tak prostě vždycky řekli od nějakého taktu, tak to, že jo, bez textu, od nějakého taktu, taktu ještě v angličtině. Yes, of course. No, to jsem taky říkala, ale vždycky jsem úplně vyděšená. A když se to potom opravdu jako odehrálo, a byl to nějaký i přímý přenos, tak já jsem úplně šťastná, že to mám za sebou. A teď jak tomu to dáte jako najevo, tak jsem řekla, thank you and I love you. Myslím, že ten na mě asi do smrti nezapomene, on byl jako dost vyděšený, pro mě ještě pokračovali v tom koncertě, ale já byla šťastná úplně. A jak to máte s pamětí, taky vám drží jako ten hlas? No, s tím těhotenstvím se právě jako, jak jste říkala, že to hrajou tu Fany po třetí, tak já, když jsem ten text dostala, tak jsem trošku měla pocit, že to vidím po první v životě. Mě se jako všechno... No tak to vypadá, že já jsem každý měsíc těhotný, ale... Mě se jako fakt všechno vygumovalo, jakože úplně. A třeba Evitu jsem se musela učit úplně celou, když jsem se vracela. A dobře, a taky jak dlouho jste se na to nepodívala předtím? No to celý 9 to, měsíců. To, no, a potom 10. A ještě mě řekněte, ten porod se dělali takovou tu modernu, že chudák manžel tam musel dělat asistenta. On chtěl. On chtěl, jo, on je tenhle kuchyňka. Jeho štvalo, že nerodí sám, ne? To úplně nevím, ale on chtěl. Já on jsem chtěl. Měla jako nejdřív, že jsem chtěla, pak jsem si říkala, že vlastně asi ne. Já si jako nepotřebuji, aby tam byl, no. A aby mě takhle viděl a pak vlastně jsem byla strašně ráda, že tam byl. A on taky, protože on, to jako měl pořádek, ne? On tvrdí, že jo. Jako... Já nevím, já... Nevím, no. Já taky ne, já u toho jako byla, ale v jiný tak roli. Jako... Ta ženská tak tam bývá bych... skoro vždycky, ale... Já si jako neumím takhle, já si upřímně neumím představit, že bych jako šla k porodu. Já bych tam jako si někomu vomdlela, jiným. No, já bych vomdlela, já bych to nedala. No ne, ale dokonce si myslím, že to může narušit i ty vztahy tak nevhodným zásahem toho manžela třeba. No a nás se teda nic nenarušilo. Jako já myslím, že my bychom se mohli s Ivankou rozejít tu porodu právě. Takhle ne, že jo, to není za hlavu, že jo. Tak to by se jako neměli. Ne. Akorát mě jako strašně štval, že v nějaký fázi, on tam chudák se mnou byl jako od rána, a v nějaký fázi mě se jako docela ulevilo a on, protože chudák měl to zelený oblečení a nemohl opustit ubikaci, tak tam jako chodil a předtím mi koupil sušenky a teď prostě v nějaký fázi začal žrát. A já no si říkala, tak
ty vole, ta já tady rodím a ty jsi tady jako na výletě, tady chodíš a jíš si sušenky. Já jsem úplně nepříčetná, tak to byla jako jedna chvíle, kdy mě dost naštval, že on si jí, já už jsem jíst nemohla, že jo. A já jak jsem hrozně přibrala v tom těhotenství, jak jsem měla pochopitelně hlad, tak to bylo jako vtipný, to mi přišlo vtipný, ale teď mi to přijde, teda vtipný, v tu chvíli mě štval. No ne, ale tak on nejet několik dní předtím určitě, takže chudák měl... Nebo nejet asi od rána, jak měl nervy. Kvůli vašemu těhotenství měl jedny sušenky za dva dny a ještě dostal vyx, že... Jenomže žena, když je těhotná, tak na to má právo samozřejmě, takže se to všechno musí vydržet. No, ale je pravda, že to je trend a dneska už, jako jsem si všiml, že chlap se bojí říct, že by vůbec k porodu nešel. Už dělají tak jako falešně, se těší, už to bude a vyhrnuje si jako to, a to takový to, na hlavu, ne? Jo, no, ne, tak to... Jako... Budeme rodiny, to, mám čepeček a roušku. Ne, tak u nás akorát byl překvapený, že si pak chtěli něco koupit k jídlu a oni ho nepustili, protože v tom zeleném, tak mi sežral ty sušenky, který mi koupil. A ještě to jet jako přede mnou. A pak furt někomu psát. Já říkám, můžeš prostě já rodím. Můžeš přestat někomu psát. A co má dělat? Měl sedět? Píše máma. Máma nás furt kontrolovala, že přijede. No, no dobře, ale co měl dělat? Měl sedět a hledět? Ne. Jak budete rodit? Měl mi něco jako vyprávět třeba. Jo, že jsi měl schovat nějaké historky do porodnice. No, tak dobrý by bylo třeba v obejvalých holkách něco. To jsem chodil s jednou, člověče, ta nemohla přijít do jiného stavu. No, tak. Hanzo, jak by dal tohle, tak myslím, že by ten porod dost urychlil. Ne, já totiž, podívejte, já jsem nechtěl být vůbec u porodu. Mně stačilo, že jsem ve stejném městě, kde je porodnice. Vzal jsem si blbeček foťák a to byla ta chyba, protože ten doktor řekl, vy si chcete dělat fotky, tak já mám pro vás dobrý flek. A vzal mě do takový pozorovatelny a já měl kameru teda na video a celý to video je natočený šikmo takhle, protože já ležím na tom doktorovi. Úplně. A... Ivance to bylo jedno, ta byla v narkóze. Klukovi to bylo jedno, protože nevěděl, že jsem otec, že jo. Takže já jsem tam dostal porci od toho doktora, který si mě jako užil, když jsem přišel s kamerkou. Ale já to měl napovian původně, že to a dám k tomu muziku, miminko. Ne, tak jsem si to odabsolvoval. Je to jako opravdu pro chlapa náročný a my na to nejsme vybavení. My jsme jemný. V tomhle ohledu. A já tomu rozumím. No, a tahají nás tam teď po povině. Já jsem nikoho netahala, Tomáš tam šel fakt dobrovolně. A no, já říká, jsem se bojí ne, říct, ale já že jsem v jedné fázi řekla, že jako ho tam nechci. A on si řekl, to hraje. No to jako, ne, on mi řekl, že to jsem se, že on má právo jako otec tam být. Možná vám nevěřil, že jdete rodit. No to je možná. Že máte polštář pod šatama a 9 měsíců blbnete. No, to. Ne, no tak je nevím, ale tak je pravda, že asi se pletu já, většina těch Já si myslím, že ať si každý jako to. No, co chce. No a Moniko, vy jste slíbila, že nám tady taky zaspíváte, ale přivedla jste si na to dokonce svoji klavíristku, že jo? No, přivedla jsem Sáru Markovou Bukovskou, která navíc i hraje v tom představení. A její manžel teď dostal v sobotu lva. Každý pořád sám. Snad to tak má být, snad je to klam. Znáš nás? Když jedno děcko škobrtne 6 mamin zatrne, někomu to stačí, ale mně osamělí lidé, těm se o štěstí může pouze zdát. Jsme děti v partě jiných dětí.
dospělá felína, zvládat vše každý sám, tím jsme víc jak děti než děti. Láska ta dělá z lidí lidi, kteří o štěstí mohou jít se prát. Jeden člověk, ten jeden zvláštní člověk, ti rázem pocítit dá, že jsi našel s ním sebe sám. Skončí žízeň i hlad, když rád budeš tím, kdo druhé má rád. Osamělí lidé, těm se o štěstí může pouze zdát. Sára Marková Bukovská, děkujeme moc. Já nevěděl, že Sára je Bukovská, tu já znám taky dobře.